Jdeme, jo. U mikrofonu nejlepší hráč Sparty v dnešním zápase, Mikuláš Krbec. Mikuláši, bavil jsem se o tom, nebo i v přenosu jsme se o tom bavili, jestli náhodou Spartě nemohla ta delší pauza malinko uškodit a jestli jste prostě se do toho zápasu dneska úplně těžko dostávali. Nevím, co na to říct. Těžko takhle říct po prohraném zápase, myslím, že to určitě není tím. Myslím, že to je naším nevyužitýma šancema, který jsme nedali, Martin zachytal výborně. Šlo vidět, že ten tým je obměněný, Pardubic, že zahráli moc dobře a my jsme to prostě nezvládli. A myslím, že to není z viny určitě další pauza. Bavil jsem se i před zápasem o tom, že Pardubice chtějí, nedávají si cíl na to, že by chtěli získávat nějaký body, ale chtějí předvíst hlavně sebevědomý výkon. Narazili jste na to, že proti vám stál sebevědomý tým, sebevědomý Pardubice oproti jiným zápasům, anebo kde mohl být ten hlavní zlom toho, že Pardubice vás dneska vlastně v první půlce přehrávali, v té druhé půlce už to bylo z vašeho pohledu lepší, ale stál proti vám sebevědomý tým? Jo, tak určitě šlo vidět, že jsou bojovní, že jim, já nevím, jestli tam změnili trenéra teďko, takže jim to určitě prospělo. Myslím, že můžou sbírat body dál, ale nemyslím si, že to bylo o tom, že by proti nám stál sebevědomý tým, ať kvůli tomu jsme jako prohráli. Myslím, že to je spíš o nás, o našem výkonu, o našem nastavení, který jsme úplně nezvládli. Na závěr se zeptám, poslední otázka, to tempo, který byl na mistrovství světa v porovnání s tempem teďka tady v superligovém zápase, jak je to obrovský rozdíl? Bavíme se o zápase té top 4. Jo. Tak samozřejmě je to obrovský rozdíl. V top 4 tam dostanete jeden hit v jednom rohu, druhý v druhém rohu a prostě furt se hraje. Je to boj o každý balónek. Tady se bohužel ty rozhodčí trošku to pískají přísněji, což je trošku škoda, protože si myslím, že by byl zrovna dneska jako velmi bojovný utkání, ale dneska to rozhodčí zvládli, ale je to trošku zná, že to je jako velký rozdíl. Musíme se tam jako Česká liga teprve dostat. Moc krát děkuju a děkujeme. Já bych měl ještě vzkaz našim fanouškům. Jste opravdu neskutečný, díky moc za podporu. Bohužel to dneska nevyšlo, ale příště to za vás vyhrajeme. Díky moc. Mikuláši, a děkujeme za ten přínos v podobě medaile z mistrovství světa. Díky moc. Díky.